Takže já vás vítám u nového videa. Tentokrát, jak můžete vidět, tak to není z farmingu, ale je to tady z mé plochy, nebo spíš budeme se dneska věnovat takovému základnímu modování. Jelikož já jsem pro vás včera natočil video, jak si udělat nálepky na, na, svůj, na svůj mod, jakýkoliv, který vy chcete, ale pak mi vlastně následně, když jsem to stříhal, tak mi vlastně došlo že tam mluvím o hodně věcích, který vlastně většina z vás možná nemá ani pojem, o čem tam zrovna v tu chvíli mluvím. Protože bych řekl, že ten návod už je takový trošku pro pokročilejší jako tvůrce, který něco v těch módech jako dělají. A dneska bych se chtěl právě vrhnout na to, jak aby začátečník, který to vůbec nezná, aby byl schopný se třeba aspoň pokusit o ten návod podle toho mého, co jsem včera natáčel. Takže ze začátku první věc, co doporučuji všem, naučit se s tím hnedka ze začátku, je to Notepad. já si tady hodím okno, tady vidíte, zrovna jsem si četl o, o presižnu, že má konečně víc, jsem úplně nadšený, protože to je věc, která nám strašně chybí na serveru. Doporučuju doporučuji si vám stáhnout Notepad, já vám hodím, hodím vám odkaz, hodím vám odkaz do popisku videa, to je jedna z věc, kterou my budeme potřebovat. Potom budeme potřebovat uh, Giant Editor. Uh, ten vám tam hodím taky do popisku. Tady přímo z uh, Giant Software stránek, takže doporučuji se tady registrovat, protože tady budete potřebovat třeba i do toho blenderu, co jsme dělali včera, nebo bude to asi teda spíš video, až tady vyjde tady tohle, takže spíš následujícím videu potom budete potřebovat a uh, Blender Exporter, tady tenhle ten, ale nás v první chvíli bude zajímat tady ten Giants Editor 10.004. To je teďka nejnovější verze uh, toho Giants Editoru. Já si ho teda stáhnu, ukážu vám, jak probíhá ta instalace, ale já si myslím, že na tom není vůbec nic složitýho, prostě ho jenom nainstalujete. Uh, notepad ten prostě jenom stáhnete, nainstalujete a pak vám s ním ukážu, co víc dál. Tak, podíváme se do stažených souborů, už ho tady máme, takže si ho normálně rozklikneme. Čekáme, až se načte, dáme ano. Uh, accept, next, next. Normálně počkáme, až se nám nainstaluje. Žádný, žádný složitostí, nic speciálního. Tady to já si vždycky vypínám, finish a máme Giants Editor nainstalovaný. Tak, v tuhle z tu chvíli máme nainstalovaný Notepad, máme nainstalovaný Giants Editor a v tuhle z tu chvíli můžeme jít a můžeme to vyzkoušet na nějakém módu. Já jsem stejně na dnešní ten test nebo tu ukázku pro vás vybral šesterko, ze kterým jezdí ričí, protože už se tam nějaké věci jsou tam zapsané, nějaký jsme tam měnili, takže vám je aspoň můžu předvést a ukázat. Takže si tady ten soubor, ten zip takzvaně, tak si rozzipujeme nebo extrahujeme. Já si vždycky extrahu do složky stejně pojmenovaný, jak se jmenuje vlastně ten mod. Pozor, když budete nahrávat věci na dedik, musíte to vždycky ten soubor zazipovat. Nikdy vám nepůjde nahrát takhle ta složka. Tady ten originální zip si smažeme, otevřeme si tu složku a teď tady na nás vyjede po více věcí, které nás zajímají. A věc, která nás bude primárně zajímat, je zjistit, co tady máme vlastně za i 3 a co tady máme za XML. V tuhle chvíli, já který už to znám, tak já poznám, že tady máme tyhle ty tři soubory plus tady tenhle, to je čelní nakladač na šestarko. Když si to otevřu, tak vidíte, tady vidíme krásně miniaturu, je to je to šestarkovej čelák. A když si otevřeme tady tuhle miniaturu, tak je, to, tak je to vlastně fotka šesterka, ale jak tak koukám, tak to je, podle mě tady je vyfocený malý šesterko, ale Richie má normálně klasický velký šesterko, tady má ten původní autor nějakou chybu, ale to vůbec jako nic nemění na tom. Takže tím se rovnou dostáváme do toho, že budeme potřebovat ještě další soubor, k tomu mi teďka vůbec nedošlo, a ten se, ten se jmenuje PaintNet. Uh, je to všechno volně ke stažení, já vám ho zase hodím do popisku videa, ten PaintNet. Uh, ten si stáhnete, nainstalujete a v tom budeme vždycky otvírat jakýkoliv uh, textury, nebo spíš primárně nám půjde tady o tyhle ty miniatury. Tady máte třeba tohle to, uh, je ikona. Abyste pochopili rozdíl, uh, ikona je to, co se vám ukazuje, když otevřete základní menu vlastně hry a dáte modifikace, tak tam je ta ikona. To je ikona, kterou vy tam uvidíte. A store, je vlastně to, co vidíte potom ve hře, když už máte, chcete si ten traktor koupit, nebo ten mod váš si chcete jí koupit, tak je to vlastně věc, kterou vy vidíte potom v tom obchodě. K tomu se vážou potom cesty vlastně v XML a to si hnedka ukážeme. Tady můžete vidět, že je tady složka Sounds, kdy tady je vlastně udělaný, um, Richie tady má myslím přidanou trumpetu a trošku předělaný zvuky si předělával. A máme tady, uh, tohle to jsou Uh, stroboskopy, na to si určitě taky natočíme jedno krátký videjko, jak se, jak se dávají na mod stroboskopy, aby vám fungovaly a aby to všechno šlo, a beacon lights, tady jsou asi nějaký, uh, nějaký majáky, přímo asi od toho autora, nebo Richie si tam možná dávalo, vůbec netuším, ale nás v prvotní fázi bude zajímat tady ten mod desk. Uh, my se to otevřeli na druhé straně, ale my si ho tady otevřeme a nás v prvotní chvíli, co nás bude zajímat, když si třeba budete převádět mod nebo spíš uh, si myslím, že než někdo se začne převádění modu z 22 do 25, tak by prvně si měl vyzkoušet tady tyhle základy. protože z 22 do 25 je to velice náročné to převádění. Sám s tím jako bojuju, je to na strašně dlouhou dobu, než něco převedete. Jo? Je to strašně složitý kvůli tomu, že musíte přehazovat vlastně materiály v uh, blendru. Já se na to napiju. Tak. V prvotní chvíli nás bude zajímat tady tenhle ten vrchní řádek, to je, jakou to má desk version. V 25 se aktuálně používá disk version od 92 do 96. jsem aktuálně viděl. Čím novější, čím vyšší to číslo, tím lepší, protože by vám to třeba za rok mohlo hlásit, že máte starou verzi desk versionu, ale primárně je to určený pro. Vydávání módu na oficiální stránky. Není v tom nějaký rozdíl, že by byl vyloženě ve hře nějaký rozdíl. Autor, to je, kdo ten mod vytvořil. Já si většinou tady třeba dávám takhle čárka a přidávám si tam Frizi Photos. Z toho důvodu, že potom, když třeba vyhledávám něco na, u nás na serveru v módech, tak vlastně jenom zadám to Frizi Photos a krásně vidím, které módy jsou dělané mnou nemyslím dělaný celý mnou, ale upravovaný mnou, který třeba mám odebrat nebo nemám odebrat a tak různě. Title, title to je vlastně název, jak se vám bude ten mod jmenovat, ale ne ve hře, ale v, vlastně v tom hlavním menu hry, když otevřete modifikace, tam se vám to takhle bude jmenovat. Tady uh, description je vlastně popis toho stroje, co se vám zase bude ukazovat v tom hlavním menu uh, v těch modifikacích. Tohle to všechno se vám tam bude vlastně psát a ukazovat tohle. My si tam můžeme vlastně všechno, všechno přečíst. Já vám tady asi hodím krátký prostřih, ať to vidíte. Přímo ten příklad, jak to já vlastně myslím. Máte to tady v různých jazycích, máte to tady v Němčině, máte to tady v Angličtině. Další věc, co je tady pro nás podstatná, uh, tak je tady ta ikon file name, to je ta ikona, o který jsme se bavili, ta vlastně šla teďka vidět i na tom prostřihu z toho, z toho obchodu, že ju tam vlastně vidíte krásně a e, tohle je vlastně k ní cesta. Když se podíváte, tak vlastně moddesk a ta ikona jsou ve stejné složce. Takže z toho důvodu je tady vlastně jenom ikon 6rlarge.dds. DDS je prostě jenom formát, ve kterém se to ukládá. 110 to jsou překlady, takže když se podíváte, tak vlastně my máme udělanou konfiguraci uh, Samson Front Arm, to je vlastně nanasávací rameno Samsonu. Mám udělaný na těch traktorech, na, moj, na, na Fendu a na Richio traktoru. Kdybychom v budoucnu chtěli přidávat vlastně Samsonácký pack, co mám převedený, udělaný. A tady, a tady je vlastně kdykoliv, vlastně tady je, jak, v jakým je, co se to překládá vlastně do angličtiny. Yeah. Uh, a jak se to překládá do Němčiny? Já to tady mám úplně stejně, protože čeština stejně tahá primárně vždycky angličtinu. Ale kdybyste si chtěli třeba vytvořit i český překlad, tak je to vlastně tady byste si dali CZ, tady byste si dali CZ a tady byste si napsali třeba Samson přední nasávací rameno. A už by se vám to ukazovalo takhle v té češtině, přesně. A poslední věc, která nás velice zajímá, je 100 item, a to je, uh, odkud ten mod vlastně načítá vaše XML -ko toho daného módu, který vy chcete. Takže třeba v tuhle chvíli, tady vám se to ukazuje jako XML 6R extra large, to je tady tenhle XML, -ko, kdy to znamená, že to je vlastně to naše 6R koričího. To pod tím je ten čela. Já to nebudu ukládat, ať to ničemu nerozdrbu. A v aktuální chvíli se teda podíváme na to XML. -ko. To je jedna z věcí, která nás bude teda zajímat. A tady vidíte vehicle type, tady většinou musíte dát přesně podle toho, co to je. Třeba teď tohle to je traktor, takže tady dáme traktor. A bude to třeba cisterna na Kejdu, tak si musíte najít v základní hře cisternu na Kejdu a skopírovat si správně ten vehicle type. Já si myslím, že tam je Manure Barrel aktuálně, anebo Manure Trailer. Tady máte v angličtině název toho módu, tak jak vy už to uvidíte vlastně v tom obchodě. Vyloženě v obchodě, když si to půjdete konfigurovat. Takže tady máte název, tady máte, kolik to má koní, jakou má maximální rychlost a že ideální kombinace je právě ten náš čelák, co máme tady v tom módu. Tady máte tu cestu k té tý, k tý ikoně, vlastně, k tý, co vidíte v obchodě. Tady vidíte cenu, tady máte značku, jaká to je. A tady se potom posouváme už níže a tady je, kde je zase cesta k tomu našemu i3D. Je to na stejném principu, jak s těma ikonama. Máte XML a to XML je ve stejné složce, jak tady tohle. Kdyby se vám stalo, že budete mít XML třeba ve složce Textures, tak si budete muset tady hodit normálně. A tady před to si budete muset napsat Textures, a lomítko. Lomítko vždycky znamená to, že to, nějakou, že to otevře složku. Jakmile to dáte, napíšete název složky, lomítko znamená otevřít tuhle složku a tam najdeš tenhle ten soubor. Jo, na stejný princip, tady to je krásně vidět, je to, je to, s těma zvukama. Jo, zvuky máme v sounds, otevřeno 6 rxml Jo, takže si otevřeme složku sounds a vidíme, že series 6 rxml soubor doufám, že z tohohle toho jste to nějak pochopili. Tady máme různé konfigurace kol, jaké my chceme. Tady, tady jsou etecher joints, což jsou jako přední a zadní závěsy. Tady jsou hadice už udělaný, tool konektor. tady máme světla udělané, ty nás budou zajímat třeba v následujícím tom videu. Nás bude zajímat tady to beacon lights, tady se zapisují ty, ty stroboskopy, Jo, tady jsou další hromadu věcí, které prostě si každý musí nějak vyzkoušet sám a, a udělat sám, protože to bych tady mohl mluvit další tři hodiny a vysvětlovat každá věc, která čemu je. A stejně by vám to skoro nic jako neřeklo. Jo. Tady jsou prostě všechny různé nějaký zápisy. Tady máte uh, design configuration, jak si můžete udělat uh, design configuration. Tu si můžete potom prohlídnout v tom následujícím videu s tím Xerionem, tam jsem tu design configuration dělal. Takže tam se na to můžete podívat, jak se to dělá. A nás to ještě jako poslední věc, co nás bude zajímat, je i3D mapping, abych vás, no, vám vysvětlil, jak funguje vlastně i3D mapping. i3D mapping je vlastně to, že a uh, když si použijeme třeba tady nějakej uh, Tady třeba Objekt change node v Normálně standardní věci máte node Jakože node Je vždycky číselná řada Ukážeme si to tady přímo v tom šesterku otevřeme si to šesterko tím naším giants editorem co jsme si nainstalovali Takže si ho otevřeme Já se tady jenom podívám jestli se mi tady náhodou něco nerozdrbalo Tím že A no, já si myslím, že jo. Já se na to pak musím podívat. Ale to není teďka jako podstatný, protože tím, že jsem si nainstaloval znovu ten Giant tak se mi podle mě podrbaly hodnoty pro exportování do Blenderu. A když se podíváme, tak když si třeba otevřeme tady uh, kabina, uh, otevřeme si sedačku, tak sedačka, vidíte index path, je vždycky tahle takováhle číselná řada. A my když si tu číselnou řadu, tady tuhle skopírujeme, v notepadu dáme Ctrl F, což je vyhledávání, dáme Ctrl v, Tak si vyhledáme normálně tady tuhle tu číselnou řadu. A vidíte, že tady tahle ta číselná řada má v I3D mappingu přiřazeno, že to má vyhledávat pod slovem seed. Takže vlastně I3D mapping dělá to, že ona přehodí tuhle tu číselnou řadu. A přehodí to na slova aby se v tom člověk dokázal líp vyznat, protože ono na rovinu, když potom máte uh, takovýhle objekt change a místo toho, abyste tady měli takhle vypsané hezky ty slova, máte tady napsané jenom číslo, tak se v tom za chlu ztratíte a nevyznáte. Někdo to dělá takhle na prasách a já to třeba osobně nedělám. Radši si udělám vždycky ten I3D mapping, protože v budoucnu se v tom potom mnohem líp orientuje. A my, když si teďka vezmeme to slovo seed, vyhledáme ho tak nám to krásně najde všechny, kde se to objevuje. Tady je třeba pasažér, na to si taky natočíme video, jak si zapsat pasažéra určitě. A nás primárně bude zajímat, kde je zapsaný všude ten Note Pass, teda ten uh, Note seat. což je teda třeba tady v Suspension, což je uh, pružení, takže aby nám ta sedačka vlastně pružila podle toho, jak my přejíždíme nerovnosti a tady tyhle ty různé věci. Takže tady by standardně nebylo to slovo seat, ale bylo tady, by tady ta číselná řada. Takže si myslím, že je mnohem přehlednější tady mít to slovo seed. A tím pádem to máte mnohem přehlednější. Tak, já si myslím, že s XML je to úplně všechno, co bychom si měli zkontrolovat. A zásadní věc, kterou vy musíte udělat vždycky, když budete dělat něco z Giants Editoru, je, že tady vidíte, že máte základní kameru, máte nastavenou outdoor kamera. To je základ na který vy musíte se vždycky podívat, že máte nastavený outdoor kamera. A to je to, co vy nesmíte teďka posrat. Protože já, kdybych se tady teďka začal hejbat, takhle, tak si vlastně rozhážu, že když si teďka ten mod koupíte v obchodě, tak budete mít venkovní pohled takhle z boku. To je ten zásadní problém. Takže vy se nesmíte v tom pohnout, vy musíte dát create a musíte dát create kamera. Vy si vytvoříte novou kameru, ta se nám tady dole ukázala, dáte view, dáte kamera a vy dáte si úplně tu poslední novou vytvořenou kameru. Ono nám to přeplo pohled dolů a tou už se můžeme pohybovat a máme jistotu, že nijak nerozhážeme si ty naše kamery. Já se napiju. Takže díky tomuhle my si nerozhážeme vlastně vůbec uh, ty funkce v tom traktoru. A další zásadní věc je to, že pokud byste cokoliv do toho traktoru přidávali, eh, jakoukoliv eh, věc, eh, třeba tady ty nálepky, tak vy je nesmíte nechat tady v tomhle tom mimo, mimo tyhle komponenty. Traktor má většinou z 90% dva komponenty, protože on má udělanou nápravu, zvlášť přední a zbytek traktoru. Takže vy tady tyhle z ty dvě věci nesmíte nechat, jelikož kdybyste je tady nechali, tak vám to bude hlásit warning, že máte moc komponentu. Jelikož tenhle ten komponent nemáte zapsaný v XML a tím pádem si myslí, že to je chyba. Takže vy si musíte vždycky tady tenhle tu věc vzít a vložit si ji tam, kam přesně patří. Což mě třeba patří teďka tady aktuálně do Visuals, protože jsem si dělal nálepky a nálepky patří o přesně tam, kde jsou vlastně loga, uh, loga, jak kdyby Uh, John Deere, takže vím, že ty loga John Deere se nebudou hýbat. Úplně stejně nechci, aby se hýbaly vlastně ty nálepky uh, naší, naší, našeho serveru. A to stejný vy musíte udělat i s tou kamerou. Takže než budete končit, nebo když budete chtít ten i 3 dčko uložit, tak dáte zase View, dáte Outdoor kamera, já si ji teda srovnám, aby byla na správném místě. Dáte Outdoor kamera a normálně tuhle kameru smažete pomocí Delete a je to všechno. V tuhle chvíli vy můžete tady kliknout Save i 3D file a můžete, můžete ho jít zkusit i do hry, zda vám všechno funguje tak, jak má. A já si myslím, že pro tohle video je to asi úplně všechno. že ten základ jsme si tak nějak ukázali, ukázali jsme si i 3D mapping, ukázali jsme si mod uh, moddesk, ukázali jsme si XML základy a pokud byste chtěli natočit nějaký vyloženě speciální video na nějakou věc, kterou neznáte, nebo byste se chtěli naučit, tak mi ji určitě napište do komentářů. A já si troufám říct, že hodně věcí už umím, a když neumím, tak mám okolo sebe uh, kamarády nebo uh, známí, kteří to umíjou a rádi mi s tím bez problémů pomůžou. Takže uh, vám rád výjdu stříc, rád vám natočím nějaký videonávod, abych vám nějak pomohl. Pokud byste samozřejmě si s něčím nevěděli rady, Uh, není problém mi napsat na Discord, uh, je v popisku videa. Můžete, můžete nám tam uh, napsat, já vám rád poradím s jakýmkoliv modováním nebo cokoliv, pokud to samozřejmě bude v mých časových jako silách a rád vás něco naučím dalšího. Takže děkuji za zhlédnutí. Uh, kdo tady nemá odběr a zvoneček, tak určitě budu rád, když si dáte odběr a zvoneček, aby vám neuteklo nějaký další video. A to je asi všechno. Tak děkuji za zhlédnutí a mějte se. Čau.